to je přesně ten pohled, který je tady na té fotce z toho roku 97. Vlastně doleva je spojka do stanice a rovně je to místní nádraží dráhy do Morkovic. No, tak je to všecko pryč. Vytížení tady bylo, ale nebyl zájem tady ty vlaky provozovat. Řekli, že tady vlak jezdit nebude, že tady je v havarijním stavu. A potom řekli, že prostě nedají peníze na obnovu, takže to nebylo tak, že ty obce by řekli, že oni mají zájem na zrušení té trati, tak to nebylo. Oni to prostě zrušili a postavili je před hotovou věc, že vlak tady jezdit nebude. Takže prostě ano, stalo se to tak, že od, tady mám přesně napsáno, 23. ledna 98 začali jezdit autobusy místo vlaku. A samozřejmě pořád se mluvilo o tom, no ta trať se zruší, ale to bylo to, jak se lidé obávali. Někdy v roce 2005 byla trať oficiálně zrušena, skončila vlastně i ta náhradní autobusová doprava, která potom byla nahrazena menším množstvím takových těch nějakých linek autobusových, ale který se podstatně taky zredukovali, a pokud mám správné informace, tak vlastně jakoby za ty vlaky do dnešního dne už v podstatě nejezdí nic. Neplatí to, že by ta trať byla nahrazená tou cyklostezkou jako plnohodnotně, protože opravdu už jenom ta použitelnost je třeba taková, že po té trati jde jezdit rychlostí minimálně 60 km za hodinu, po cyklostezce se jezdí, dejme tomu 20. Další věc je ta, že to těleso traťové je udělané na těžké náklady, zatímco ta cyklostezka nevyužívá ty vlastnosti. Zase životnost té tratě je daleko delší než životnost té cyklostezky, čtyřnásobně v podstatě. Takže ano, ono by to možná bylo čtyřikrát dražší opravit tu trať, ale mohli bychom jezdit čtyřikrát rychleji, že měli bychom čtyřikrát větší životnost. A bylo by to použitelné nejenom pro osobní dopravu, ale i pro nákladní dopravu. A nebylo by to použitelné tak, jak cyklostezka, dejme tomu někdy 8 měsíců v roce, ale bylo by to používané 12 měsíců v roce. Takže to jsou takové jako ulity peníze, aby se nějak investovali. Respektive, aby se nějak zlikvidovala trať, protože SFDI to podporuje do té míry, že úplně nejvyšší příspěvky na cyklostezky, co dávají, tak je jako při rušení tratí. Když si vymyslím jakoukoliv jinou užitečnou cyklostezku, kde fakt lidi potřebují jezdit, tak dostanu méně peněz, než když si vymyslím, že to bude na zrušené trati. Mě to vyloženě plánovitě podporují. Tak do dneška už tady vidíme jenom ten stožár a vlastně ten strom. Potom koleje tady na levé straně, ale už bez motoráčku, bez staniční budovy, bez zábradlí, bez chodníčku. Já si to vysvětluju tak, že úplně nejvyšší priorita státu je likvidovat železniční tratě, to se jinak vysvětlit nedá, že? To oni budou vždycky vytahovat, jak tomu pomáhají, no. Ale když někdo přijde a řekne a jak, čím, tak najednou začne zjišťovat, jaká realita. Málo kdy se mi stalo, že jaksi stojím na koncové stanici regionální dráhy a nevidím kolem sebe chalupy nějaké vesnice nebo malo města, ale vidím tam prostě panelové sídliště. To je bomba, jo. To prostě. V takto hustě osídlené lokalitě zrušit kapacitní železniční dopravu na prakticky jedno z největších spádových měst v oblasti a železniční úzel Valašské Meziříčí, já to nechápu. Takže to prostě nikdo nevysvětlí tady tohle. Trať byla zrušená v podstatě z poměrně bizarního důvodu. Do ní se jezdilo v podstatě do posledka. A došlo k tomu, že tady přišla takzvaná blesková povodeň. A tato říčka právě způsobila to, že ta trať byla na některých místech poškozená. Podle mě se to poškození poměrně dost zveličilo. Vyhlásilo se, že ta oprava by byla poměrně dost drahá, nicméně ty peníze na tu opravu té trati byly dokonce i vyčleněny.
A bylo to zase jenom politické rozhodnutí, jestli se to zruší nebo nezruší. A prostě podle mého názoru bylo zneužitý toho, že po těch povodních nejhlavnější téma byly samozřejmě jako vždycky poškozeny silnice, smeteny mosty, byly toho plný média a prostě nikdo se v ten moment na tu trať nesoustředil. Bylo velmi rychle rozhodnuto, že trať nebude obnovená, no ale za ty peníze, co se takzvaně ušetřilo, tak se jak si investovali do cyklostezky, která podle mě má poměrně sporný význam, protože v podstatě nikam nevede. Jak vidíme, oproti oblíbeným argumentům, jak vlak jezdí někde na mezi a autobus jede centrem obce, tak tady jsme úplně v centru obce. Ta hlavní silnice je tady odsud asi 30 metrů. Takže úplně bez problému. Tady ta zastávka sloužila rychlé dopravě a úplně přímým směrem na Nový Jičín, na téměř přímým směrem na Valašské Meziříčí. V podstatě osídlená je celá ta trasa poměrně hustě. Když tady dneska jezdí autobusová doprava, tak ten autobus nemá ani výhodu oproti vlaku, co se týká rychlosti, protože tím, že prochází obcí, tak tam je maximálně 50, jsou tam přechody pro chodce a tak dál. Ten vlak v podstatě jezdil taky 50, 60 možná, takže ta rychlost byla srovnatelná, přesto ta trať byla zlikvidovaná. Podle mě nesmyslně, samozřejmě, když dneska je provozována jenom autobusová doprava, tak právě s veškerou závislostí třeba na takových klimatických podmínkách, jak je teď, může být ledovka, může dojít na silnici k nehodě a prostě se nejezdí. Což v dobách vlaku teda šlo řešit tím, že lidi mohli jet vlakem a teď můžou jít teda akorát na kole. Nevím, proč nejezdí, ještě jsme tady nikoho neviděli dneska na kole. Cyklostezka, která byla postavená na tělese té zrušené trati, tak kopíruje jenom ten zrušený úsek té trati. To znamená, že vede z Nového Jičína do Hostašovic. Nádraží Hostašovice je na odbočující cestě, která se tady nachází vedle nás. A cyklista, který jede po té cyklostezce, tak dojede jenom k nádraží Hostašovice. Kdybych chtěl dál pokračovat v trase, kde jezdili vlaky, tak tam stále leží koleje a jezdí tam vlaky té hlavní tratě směr v podstatě z Valašského Meziříčí na Ostravu. Takže tam se dál pokračovat ve stopě železnice nedá. Takže cyklistům potom nezbývá nic jiného, než vyjet na tuto silnici a po této silnici první třídy pokračovat do Valašského Meziříčí ještě několik kilometrů. Což je ta největší absurdita, protože ta cyklostezka byla postavená jako velká výhoda, aby ti cyklisti nemuseli po této silnici jezdit a dopadne to tak, že když po ní nemusí jezdit, tak na ní nakonec stejně vyjedou. A teď to vypadá jako relativně snesitelně, že by se to dalo, když teda pominu počasí a zaměřím se na tu frekvenci. Nicméně nacházíme se tady v sobotu, jako pracovní dny a v dopravní špičku si myslím, že pro ty cyklisty je to opravdu o život a myslím si, že příliš mnoho lidí z Valašského Meziříčí do Nového Jičína tady nejezdí. Ty dvě velké města jsou tady, Valašské Meziříčí, Nový Jičín. Vidíme, že jsou poměrně blízko od sebe. A Hostašovice, kde se nacházíme, jsou tady. Takže když to vezmu z hlediska dnešní cyklostezky, tak cyklostezku máme v této trase z Nového Jičína po Hostašovice a prakticky to je polovina té trasy, dá se říct hrubým odhadem. A ta druhá polovina je ta hlavní silnice, kde prostě cyklista žádnou možnost nemá. A nacházíme se právě na tom památném místě, kde se železniční trať mění v cyklostezku. Tady vidíme kolej, která jde v podstatě v přímé trase na nás. Dneska je upravená tak, že se výhybkou zapojuje do té hlavní tratě směrem na Frýdek-Místek a Ostravu, ale původně šla rovno, šla tady po tom mostě a přesně v té stopě za našimi zády, tam se můžeme podívat, se takovým krásným obloukem vlevo ta trať odklánila a tady začala její cesta k Novému Jičínu. Takže to je to místo, kde cyklista vyjede a ještě nějakých možná 200 metrů pojede, aby skončil u výpravní budovy a dál už ho čeká cesta po silnici první třídy. Takže cyklostezka vypadá pěkně a já bych jenom uvažoval, kdybych teda po ní chtěl jezdit, tak jak bych jezdil, protože kdybych jel vlakem, tak bych tady skončil a dál po cyklostezce bych šel asi pěšky, což je dost daleko. No a kdybych jel na kole, tak asi po té silnici první třídy to taky za moc nestojí.
Takže to je takové hezké řešení, které funguje vždycky z 50%, ale vlastně celkově je nepoužitelný. A je pravda, že na konci je hospoda, tak jako spojka do hospody je to kvalitní. Teď je otázka, jestli zrovna se jí za těžké finance se vyplatilo postavit cyklostezku v hospodě. No. A asi největší taková jako zajímavost je to, což podle mojeho názoru to téčko v podstatě označovalo traťový telefon vždycky. Ale vždycky to byla skříňka, tady to je takový kulatý sloupek, takže nedokážu teď říct, jako k čemu to bylo, ale určitě to nesouvisí s cyklostezkou. To bylo ještě něco, co souviselo s dráhou. MLUV. Nějaký klíč. A to není MLUV. To je mluv. Už jsem na to přišel. Takže je to telefon. Aktuálním zájmem ministerstva dopravy a správy železniční dopravní cesty je likvidace dalších tratí, které mají být takzvaně sklidněny a přebudovány na cyklostezky. Proč nevedou cyklostezky vedle tratí? Opravdu chceme kola místo kolejí? Komu se drážní cyklostezky vlastně vyplatí?